Když God, přátelé, vítám vás u dalšího dílu Europy Universalis 4 za Rakousko, který jste si vybrali, a vracíme se do Rakouska, teda potažmo tady Benátek v tuto chvíli, protože na konci minulého dílu jsme se rozhodli, že si zautočíme na Benátky. Myslím si, že by tohle mohla být relativně snadná válka. Já se tady akorát musím samozřejmě vypořádat s tím hlavním nebezpečím v podobě samotných Benátek, který tady tuším měli nějakých 14 000 a zbytek podle mě budou mít nasáčkovaný někde tady. Pan Pohovka naštěstí útočí na Janov a Florenci s Trentem, takže tam jsme v cajku a můžeme se tady vydat dál. Lanzhut pořád jako má něco, co mu nepatří, ale toho se asi jen tak nezbavíme. Lektoři nás podporujou, to je důležitý. Tak, ještě jedna důležitá věc, přemýšlel jsem nad ní na konci minulého dílu, protože jsem se úplně nepodíval, jaký máme vztahy. Máme tady jednoho vazala jenom. To je, myslím si, málo. Podíváme se na to, protože my máme potom ty PUčka a já mám pocit, že my bychom potřebovali ještě jednoho vazala. Proč se na to chci podívat? Protože myslím, že v nobility to je... tady Strong Duchess. Ale na to potřebujeme dva vazaly. Já jsem nevěděl, jestli se do toho počítají vazalové anebo i personální unie, takže víme, že vazalové, to znamená, že kdybychom teďka někde sehnali ještě jednoho vazala, což by mohlo být Cilly, tak bychom pak zapli Strong Duchess a tím bychom získali vlastně jeden volný slot, respektive máme už takhle minus dva, takže bychom měli minus jeden tím pádem. A Cilly právě je v té válce, takže Cilly by bylo dobrý z toho nějakým způsobem dostat pryč. Tak samozřejmě teda spolíhám na Česko a Maďarsko by mi v tom pomohli, takže uvidíme 6 kusů. Tady by nemělo být asi nic nestandardního. Tady bohužel musíme sedět s těma 18 tisícema, protože hele, on to neměl udržovaný. Tak to je smůla, no. No a blbý je ale, že se nedostaneme. Blbý je, že se nedostaneme přímo do Benátek. To by nám strašně pomohlo. Nevím, jestli tohle byl úplně dobrý nápad. Češi, ne, nahoru, dolů. Vy blbci, no, tohle prohrajem. Já jsem zapomněl, že oni vlastně vyjedou ven a přidají se k ním. Je, to byla chyba. No, nevadí, no, tak Rakousko. Tak Kosovo máme, tady jich je 10 000, takže já musím zůstat sedět tady. Dobře. No nevadí, tak tam jedem zase zpátky. No ale Češi s Maďarama to za nás vyřeší, takže v pohodě. O, Bratislava už nemá kardinála. Tak udělejte si taky něco dobrýho k pití nebo k jídlu, záleží, jestli jste doma nebo v práci. Pohodlně se usaďte, protože tady toho zase bude asi poměrně dost na zvládnutí, takže vidíme. Tak, Cilly už je skoro okupovaný a Cilly už je naše. Takže Cilly. Vazal. A dáš mi nějaký goldíky, tak. Zrušíš ještě tohle. Minus 4, to je v pohodě, takže jenom chvilku počkáme.
a bude hotovo. Úplně nevím ještě, kdo tam... Trent, ten je tady nahoře. Tam to chvilku potrvá, Luka... Maxos, Rytíři, jasně, takže opravdu jenom to cíli v podstatě Trent. Zbytek se udělá sám. Tak, co to cíli teď už? Ještě nic, minus dva, ještě dva měsíce počkáme. Otoman zabírá Trent, bylo by fajn, kdyby jsme to stihli okupovat tady dřív a pak mu pomohli v tom Trentu. Ale obávám se, že to nebude tak jednoduchý. Tak. Benátky Opole. OK. Mají to takhle blbě rozdělený, takže jako... Hele, jejich biznis. V tomhle tom je umělá inteligence dost hloupá, naštěstí, takže... Takže v tom jsme jako relativně v cajku. A hlavně tahle válka musí být rychlá, protože máme pořád to casus belli na Milano, na tu jeho personální unii, takže to samozřejmě chceme taky. Tak, Cili už to vzdalo. Tak, Cili. Ano. Zruší tohle. A to je vše. Děkuji. Tím pádem máme Cili vyřešený a zároveň si můžeme tady zapnout Strong Duchess. Protože to ne, jednak nám to přidá další dva diplomatické sloty, takže teď se dostáváme na minus jeden, jestli se nepletu. A zároveň ta Liberty Desire je minus 10%, takže jak vidíte, jsme úplně v cajku. Dokud budeme mít dva vazely, tak je to pohodička. Tak, spalá to je naše, takže já si tady sjednotím tu armádu. A vyrazíme někam. Asi vyřeším tohle. No, oni to stejně dobijou. Ne, vzdal to. A vidíte to? Teď se ukázalo, že je skutečně pravda to, že umělá inteligence ví cíl vaší cesty. Protože měli skoro dobito. Na míle daleko není vůbec žádná armáda, ale oni se přesto rozhodli strhnout z toho Opole, protože jsem se tam rozhodl jet já. Dost pravděpodobně se to sami stane i tady teďka. I když je pravda, že tam to může být trošičku rozbitý tím směrem, že vy když už jste jakoby v pohybu, tak on to neví. Ale kdybych se zkusil zastavit, schválně, zkusíme se zastavit tady ve Slavonii. Tak, můžeme ještě zničit tohle. Tak a teďka teda načisto tam dám ten pohyb, tak to nevzdali. A oni to možná vzdají později. Tak, co máte? Jasně. Trent už je dobitej, takže to ty otomani jsou v tomhletom strašně silný. Na to pozor, když budete bojovat s otomanama. A to tím myslím jako kdykoliv, tak bacha na to, jsou fakt hodně silní. Tak Luka je dobitá taky a od Luky my nechceme vlastně nic. Luka. No, mohl bych ho rád klidně taky vazala, ale nemám úplně důvod, takže spíš jenom reparace, tohle, přesune nám trade power. Pohoda. Tak, Naxos je kde? Tady? Ne. Tady je Naxos. Ne, to je Hnov. Tady je Epirus. Hledám tu Naxos a nikde se mi ho tady nedostává. Kde pak je Naxos? Je možná na Maltě, ne? Ne, to je Epirus. Hele, oni ho stihli, aha, OK.
Oni stihli Naxos asi integrovat ve chvíli, kdy jsem vyhlásil tu válku, takže... Takže vtip. No, tak já si pojedu sem nahoru teda vyřešit tohle. Se mi to vůbec nelíbí, diplomat nám zemřel. Takže já si vezmu asi tohohle toho... Když on je tady ten... Ten levnej. Ale já ho vezmu, plus 2 určitě, je levný, takže já ho vezmu. Potřebujeme teďka hodně diplo, takže... No, konečně ta breš je padla. A oni za mě okupujou tohle, takže já se můžu vydat do Čech, vyřešit tam ty ptákoviny. Škoda, že nemůžem přeskočit tady, no. To je bohužel kvůli těm lodím. Marimberku musíme pomoct, jinak bychom ztratili autoritu. Což nikdy není dobré, autority není nikdy na zbyt. Stoj. Se mi nechce právě úplně riskovat. Golden Era, ok. Bavorsko zdědilo Mnichov. Tak to nám nějak zvlášť asi nevadí. A dokonce i Ingolstadt, protože Ingolstadt byl asi vazalem Mnichova. No, Bavorsko se nám tady rozrůstá. Tak, tady teda někoho chytnem tý... Fortu dost pravděpodobně. Tohle nestihnem. Tak tady už mu chytnem těch 10 000 a nevím, jestli to úplně asi to nebude stack wipe. Uf. Najednou se tady vyrojili všichni a prohrajem. No tak to je super. Ach jo, tam se ukazuje ta jejich vojenská výhoda toho jednoho levelu. Což je asi nepříjemný. Naštěstí my máme manpoweru dost, takže je to v pohodě, ale štve to, rozhodně to prostě naštve. Já už se připravím někde tady a tady. Trend to vzdává. Trend my možná budeme potřebovat tady, byla nějaká mise přeci. Tady, deal with bishopy. Dvě provincie, takže ten trend bychom stejně potřebovali. Takže trend my když seberem. Jedenáct, to není tak strašný. Jsme chvilku počkali teda. Tak, výborně. A rovnou to začneme kourovat. Tak, ještě potřebujeme, aby padlo tohle aspoň. Myslím si, že by to jinak nestačilo. Letíři nic, takže tady už není v podstatě co bychom dobíjeli, čekáme jenom na tenhle ten fort, až se dobije. A to je všechno. Další diplomat. Myslím si, že asi to vezmu. Že jsem potřeboval tady tu imperiální autoritu císařskou. Standardně by bylo asi lepší, kdybyste vzali samozřejmě diplotech, ale tím, že ještě nemáme embrace na tou instituci, tak stejně bylo lepší udělat to takhle. A my tím pádem teďka budeme nabírat tu imperiální autoritu trošičku rychleji. Tak, on teda sedí v Braniborsku, což nás vůbec netrápí. Tak. Takže tady jsme připraveni s těma armádama a jenom čekáme, protože co my chceme?
My bychom ideálně chtěli... Samozřejmě ty dvě provincie, na který máme nárok. Vezmu si tu Artu. Vezmu jim spoustu peněz. A zrušil by... Co by zrušil? Asi by zrušil ty rytíře ještě. Tak. Minus 1000 logicky, protože tady není ten fort. To je právě proto i na něj čekáme. Tak, teď ten fort padl. Že vidíte, že najednou si můžeme vyžádat, co chceme. V úvozovkách, co chceme. A co ještě ta Istrie? Minus 11. To by možná šlo, i když... Přemýšlím, jestli by nebylo lepší odstřihnout ho tady odsud nějak. My jsme mu nechali tu Istrii a vzali mu tyhle dvě provincie. Minus 25, já si myslím, že to je schůdný. Akorát je pitomý, že my se nedostaneme asi... Tak, my se nedostaneme do těch Benátek a to je asi problém. Minus 21. OK, a kdyby jsme... Jsme to dali takhle. Ve Spalátu je fort. Máme tam permanentní claim, takže tam můžeme zaútočit později. A tímhletím způsobem odřízneme toho pohovku. Což je pro nás ideální, ta koalice tam v podstatě žádná není, takže pohoda. Tohle ani nechceme. Lorraine, Wurzburg, nic, Luka, ne. Už asi nic. Na Humiliate je to taky málo, to je minus 30 dokonce. Asi teda takhle, no. Já jsem to cíli nemusel brát, teď nad tím tak uvažuju. To byla chyba. No nevadí, tak to integrujeme samozřejmě, ale... Nic, tak to vezmeme takhle. Šup. OK. Můžeme embracenout. Výborně. Můžeme splatit dluh. A ještě toto vypustit Byzanc. Tady to vidíte, Byzanc je vypuštěná, máme 9-8, takže minus 1, ale to je pořád v pohodě. Hlavní je, že když se teďka podíváme, tada, tak Byzanc má nároky na všechno tohleto. To je ten důvod, proč jsem to dělal. Ono je jedno, jakou si vezmete provincii, protože prostě když vypustíte Byzanc, tak pak máte nároky na všechno tohleto. Tam jde hlavně o to, že je to taková výhodnější pozice. Máte tady, můžete přeskočit do toho Epiru. A hlavně měla nejmenší development ta provincie, takže nás nestála ani tolik. Tak, dáme kórovat vše. Tady jsme nad 50%, takže jim vezmeme území. Tak, s armádou jsme připraveni, takže ve chvíli Burgundskou, to bude bolet. Ale to by jim nepomohlo, výborně. No, bude to tip-top, uvidíme, jestli tam ta trus vyprší nebo ne. Italian Wars we have lost, ok. Tak.
No a samozřejmě teď musíme být i trochu opatrný na toho pohovku, protože teďka má po válce, může si dělat víceméně co chce. A... Bosna, Royal Marriage, OK, to máme takhle. Minus 67, to je strašné. Na Srbsko bychom si mohli vytvořit nároky. 6 je pravda, že teďka bude pro nás lepší takhle, Spy Network. Jeden volný diplomat. Tak a outraged. Máme jistotu aspoň na chvíli. A končí nám september, OK. Takže musíme počkat skoro rok ještě. Tak už vyděláváme kolik? 2 dukáty už vyděláváme, což je super. Já to samozřejmě teďka využiju a postavím ve Vídni obchod. Zároveň přidáme všechny ty provincie do obchodních společností. Tak. A... Budu teď potřebovat peníze? Budu potřebovat peníze, tak já to teďka ještě nepoužiju. Nechám si tu ikonku tam, abych na to nezapomněl. Tak vypršelo Srbsko, což je... Myslím si v pohodě, to je odstřihnutý od všech, takže tam na ně nikdo útočit teďka nebude. A East Frisco a Utrecht, jo. OK. Blbý je, že nemůžeme splnit tu misi. Jak se to jmenuje? Císařská ascendanci, no to je... Následnictví, císařský následnictví, řekněme. Tak problém je, že Braniboři mají 11 provincií. Aspoň myslím, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ne 10. 10 provincií mají a to je problém, protože vy potřebujete ke splnění, potřebujete, aby všichni členové HRE měli míň jak 10. Ono je to tam špatně napsané v té misi. Když se tady podíváte, tak je tam ten or more, ale je to no HRE, to znamená, že žádná, je to vlastně napsané jakoby negativním obratem, to znamená, že žádná ze zemí HRE nesmí mít víc než 10 a víc. Že to není napsané klasicky česky, že jako 9 a míň, nebo méně než 10, že v tu chvíli by to znamenalo 9 a méně. Ale je to napsaný tímhletím obratem a proto jsem to i ze začátku trochu nechápal právě, jak je to myšlený, ale už jsem si to takhle nějak dal dohromady. Tak, favory. Máme tady nějaký favory, ale tam nemáme asi tohle. Break Alliance, Milano. Tohle to je taková jistota. Že kdyby do toho šli, děkuji, kdyby do toho šli, tak já můžu vlastně tu alianci zrušit tímhletím způsobem. Tak, takže teďka jenom čekáme, až vyprší trus, august, už se nám to blíží, chtělo by to ten vojenský level ještě předtím, pokud možno, ale... to asi úplně nevíde, mám pocit. Nevíde, no. Tak, Miláno skončilo. Tudíž... Declare war. Burgundsko by jim pomohlo, takže já musím udělat... přesně to, co jsem teďka říkal. Miláno, yes. A tím pádem teďka... můžeme zaútočit. Jsou tam cáchy, je tam luka, takže úplně v pohodě.
A 10. oktober. Počkáme si na Oktoberfest. A v rámci Oktoberfestu na ně zautočíme. Šup, tak chci tam někoho. Asi ani ne. Tak. Dobrý je, že se tam asi nedostaneme. Já tudy. Aspoň něco. Konec polatnat. My se tam dostaneme časem samozřejmě. Jo, tudy se tam dostaneme, jenom vrchem. Ono to nešlo, protože kvůli tomu fortu. To je standardní takový problém. No a Otoman okamžitě vyhlásil válku zase Benátkám, což je takový jejich standard. Samozřejmě teďka může a asi o nějaký tenhle ten Balkán, respektive Řecko, si myslím, že válčí, takže no, podíváme se. Attacker, Ottoman Conquest of Athény, jasně. Takže chce Athény a to je dost pravděpodobný, že mu vezme i další provincie. Nicméně toho my můžeme potom využít. Jak jsem říkal, ideálně, že on to je tak překrytý, že nevím, kdo vyhrává. Tady to vidíte, kdo vyhrává. Co jsem to chtěl říct, jo, že... že jsem v ideálním případě chtěl sundat toho Otomana zavčasu, ale samozřejmě úplně nevím, jestli to bude reálný, jo, protože Otoman je fakt jako silnej. Ale jak vidíte, nemá zas až tolik vojáků. My když spojíme síly tady dohromady, tak si myslím, že bychom měli být schopní ho porazit. Teď jsme opravdu jako hodně silní, takže si myslím, že by to mělo být reálný. Samozřejmě nikdy nevíte, co se stane a samozřejmě se může stát i to, že najme třeba nějaký žoldáky a janičáře a já nevím co dalšího a budete mít samozřejmě problém. No a já teďka nemám vojenský body na to, abych najel generála, no to je skvělý. Nic ne, tak pojedeme. Oni by stejně jako nikam nedolezli, jo, ale... Co oni se musí zastavit o ten fort. Nikam prostě nedojedou. Tak, tady jsme je teda chytli. Nicméně armáda není až tak úplně silná a bojovat v těch horách je fakt nesmysl, to byla moje blbost. Já jsem myslel, že zůstanou v těch Benátkách a nezůstali, takže takový standard. Burgundsko. Burgundsko zdědilo Brabantsko, Flandry. Inherit, jasně. Ferrara make Burgundy a junior partner? What the hell? No tak to je dobrý for. Tak to jsem snad ještě nikdy neviděl, že by Ferrara zdědila Burgundsko. To je dobrý for. A teďka ne. Já se chci podívat... Kde se
10 co jsme, no, nic moc. A protože Ferrara není v hře, no, to je takové blbé. A tak to, proč si teda vybrali zrovna Ferraru, tomu teda opravdu nerozumím. Nic, vidíme tam tu šestku. No, zázrak. No, musíme pomoct těm Čechům v tom Siege. A já ještě musím udělat tohle, ale uf. Protože už mám bodíky vojenský na generála. No, má aspoň ten Siege. Tak, co máme tady? Taxas, Strength, no jasně, že to vezmeme. No, to znamená, že bychom se museli dostat nějak přes tu Ferraru. Ferrara válčí s papežským státem, je to tak pěkný. No, tohle to jsou farmlands, takže tam je to v pohodě. Kdybychom tam museli bojovat. To než to padne, to je hruza. OK. Jen si tady plateway. Já bych teoreticky mohl přerušit ty královské sňatky s Burgundskem a zajistit si královský sňatek s Ferrárou. Jo, Luka vlastně tam byla taky, co? Luka, peníze, reparace, transfer trade. Dík. Budu na ně hodnej. Udělám takhle a ještě cáky. No, teď to vidíte. 56 tisíc takhle na malým drobným kousku země. Nikdy nevěstí nic dobrýho. Tak, my tady sundáme snad konečně, no hurá. Snad konečně sundáme. Sundáme tohle, tak já tady pomůžu s dovolením Čechům, stack wipenout to. A ten zdrhá. Že dobrý je, že když by tady byl takhle rozesetej, tak já bych toho mohl využít a ve chvíli, kdybych vyhlásil válku Otomanovi, tak bych mu tu jeho armádu mohl stack wipenout nějakým způsobem. Určitě chci tohle. Proč o tom pořád mluvím, o tom Otomanovi? Mluvím o něm, o tom vlastně kvůli tomu, že když porazíte Otomana hnedka z kraje, tak máte vlastně vyhráno víceméně proti ním, protože problém je tohleto. Jo, siege ability plus 33% u Otomana je takhle z kraje strašný nesmysl. Hlavně co se týče jeho armády, on má na pipy, vlastně na ty vlastnosti těch vojáků, tak on má vlastně silnější armádu než většina zemí v Evropě, možná i na světě. A i z toho důvodu vlastně je považovaný za asi nejsilnější zemi vůbec. Tak čekáme asi na ty cáchy, až padnou, jinak Miláno už nemá vůbec nic. Takže a nechce se mi útočit na těch jeho 12 000, protože já budu potřebovat tu jeho armádu. Okay. Takže čekám právě, jestli tady těch 35% konečně vyjde. Vyjde, výborně. A jsme na 100%, takže takhle. Miláno, reparace, trade. OK.
Tohle můžeme zrušit. A můžeme teda přijmout toto. Nechceme asi nic, chceme opravdu jenom tu Union a chceme prachy, takže tam jsme v cajku, tak a máme teda Milano jako subject a já teď přemýšlím, že bychom zautočili na toho Turka. Protože máme pětku, Turek by měl mít taky snad, už má šestku. Ramazán. Jo, vidíte, že ty síly jsou na naší straně, ale nikdo nám tady moc nepomůže. Škoda. Jo, tady máme ještě ten incident, teda Burgundian Inheritance. Demand Lowland Independence. Press our claims on Burgundy. Declare war on Burgundy with restoration of Union casus belli. Aha. Tak to já se přidám na tuto stranu a uvidíme, jestli budou pro i ti ostatní. To by bylo velmi dobré. No a my jsme tady teďka zaseklí, bohužel. A já přemýšlím, jestli na toho Turka teďka zautočit, no. Má těch 25 tisíc tady, ale je fakt, že my kombinovaně máme víc vojáků než on. Nemá děla. Ještě. No, tady vidíte, že na šestce ještě děla nejsou, ty jsou až na sedmičce. To se tady ukáže. Právě do té doby je to dobrý na ně zaútočit. Já úplně nevím, jestli jsem schopný to vyhrát. No ale asi jo, když najmeme ještě... Kdybychom najali ještě žoldáky. Tak si myslím, že bychom byli schopni ho porazit. A dokud má tu armádu tady, tak to chci prubnout. Ragusa. A kdybychom zautočili na Ragusu, jo, tak se tam přidá ten papež a zbytek, co? Tak je takhle je tam. A ještě by nám vlastně pomohly tyhle země. Byl by to Reconquest. Takhle je to 46 a 13, 59. A kdybychom útočili přímo na něj, tak vidíte, že to je mnohem víc jednotek. Takže já to udělám skrz tu Ragusu. Jo, Benátky mu nepomůžou teďka, protože Benátky jsou ve válce. Ale naopak mě tady ještě pomůžou ty další tři země. Takže je nás mnohem víc. To znamená, že já teďka najmu někoho s dobrým generálem. Chtěl by to ty armády sjednotit, no, ale tohle je fakt dobrý. Dám ho třeba sem, aby to bylo trochu dál od toho ruchu a najmeme ještě k tomu standardní armádu. Máme 5, 4, takže... Takhle, ještě 10 tisíc vojáků. No a půjdeme na to. Myslím si, že to nemůže vyhrát dvě války najednou. To mi připadá, že nemá moc šanci. Samozřejmě ten lepší lídr, jo, ten tam je nastavený. Já si tady teda ještě vezmu, co si vezmeme. Taxa, interest, ne. Diplo už jsme měli.
Asi vezmeme... Tu taxu bych vzal. Tak. Taxa plus 15, aby jsme nabírali trošku zase víc. No a jdeme teda na to. Takhle, takhle a takhle. A voilà. Já si sjednotím tyhle dvě armády, bych byl schopný porážet těch jeho 15 000. A musíme trochu doufat, no. A ještě tady můžeme někoho... Výborně, braniboři pomůžou. A teď bychom to ještě mohli nastavit nějak šikovně. Takhle. Cíli taky. Bos na 4, no tak těm to dáme taky takhle, tak. A takhle by se přidávali když tak. No a teď uvidíme, no. Doufejme, že budeme schopni je tam porazit. Declare war on casus belli. OK, a další válka. No nicméně, Turka jsme tady poškádlili aspoň trošku. No a vyhlásili jsme válku zároveň ještě Feráře s Burgundskem, což je dalších 25 000 vojáků. To jako není úplně to pravý ořechový, ale můžeme si za to sami. Já jsem se totiž nepodíval, kdy končí ta trus, no. Teda trus, kdy se to plácám, kdy končí ta událost, jakoby ten incident. Tak šup, sjednotit, takhle a znova. Takhle. Ještě to bude chtít nějaký žoldáky, klidně si i napučujem, protože... 180, to je v pohodě docela. Tak. A ještě teda takhle. Takže my tady máme maličko výhodu, řekněme. Ale tohle bychom mohli ale dobít to Burgundsko s Ferrárou, si myslím. No, dobí to hrozně rychle, to je úplně šílený. Je otázka, jestli jsme schopní tady vyhrát, no. Je nás tam 24 tisíc, no asi ne, tyjo, ale je fakt, že se možná někdo ještě přidá. To chce na vícero pokusů a je to jediná možnost vlastně, kde s nima reálně pořádně bojovat, jo? Takže bacha na to. Tak, Jurgiu nám porazili, to se nedá nic dělat. Čím rychleji porazíme to ostatní, tak tím líp pro nás samozřejmě. Tak a tímhle tím...
Tak, a tímhle těm my porazíme teda tu Feráru. Češi do toho jdou. Výborně. Oni jsou schopni porazit ty Otomany. Což jsme právě chtěli. Takhle jsme zvládli vlastně rozdělit tu jeho armádu. A můžeme se soustředit na ty další věci. Tak. Takže Raguza pryč, tak já si sjedu někam sem. Potřebujeme zkusit porazit těhle jeho 25 tisíc, no, což nikdy nevěstí nic dobrýho. Tady nám okupuje Byzanc a ještě další, výborně, Mainz, Call to Arms, děkuji. A ještě další, Koloň, Call to Arms, pojďte všichni. Dáme mu pořádnou čočku, ať ví, co to znamená ochutnat pořádnej rakouskej bratwurst. Super by bylo nalákat ho někde, jo, tady možná, když mám tam nestihnem dojet. Kdyby to bylo tady, tak máme zase výhodu prostě obránce. Kam pak jede? 28 tisíc. Zvláštní, ale nevadí, jako čím díl se tady bude s prominutím zajebávat takhle, tak tím líp pro nás. Já si myslím, že bychom mohli zkusit tohle. A tady ještě 10 tisíc, no. Takže to ale už jede, už naše hnízdo jede. To by mohlo vyjít. Tak tohle chceme. Teď je škoda, že válčíme tady, no. Kdybychom tady nemuseli teďka válčit, tak by to bylo úplně bezvadný, ale... Blbý je, že my sedíme teďka tady se spoustou vojáků a sedíme tam vlastně celkem zbytečně. Ale ten Vazal Swarm takzvaný by měl zafungovat. Myslím si, že nemůže stíhat se svojí armádou dvě války na jednou a ještě dohromady asi s 15 zeměma. Takže vidíte, že my jsme schopni to vzít okamžitě zpátky a to pak musíme myslet ještě na to, že přivezu dalších tady 20, 30, 40 tisíc plus Miláno. Takže si myslím, že jsme schopni to pokrejt. Bylo dobrý někde vychytat tu jeho armádu. Tak, a Ferrara teda je dobitá, my potřebujeme hlavně dobít to Burgundsko. 13 tisíc. Rytíři a Otoman. Jo, tady už vidíte, že začíná dostávat čočku. Musíme si samozřejmě pohlídat těch jeho 25 tisíc, to někde sedí. A může se tam poměrně snadno stát, že někde přijede a začne stekvajpovat ty menší země, což my samozřejmě, čemuž my chceme zabránit. To zkusíme takhle teda protlačit. Jo, tady je má těch 25 tisíc, že okupuje někoho tady vedle, to mi vlastně výsledku vůbec nevadí. Tak, zaplať pánbůh, máme tohle. A pane hezný generál, OK. Nový generál je v pohodě. Musíme být opatrný hlavně kvůli tomu, že má prostě tu výhodu té úrovně vojenský.
musíme sem. Já jsem tam fakt porazil. Bože. Co my tady chceme vlastně? Union with Burgundy. No. Tohle potřebujeme. A Hercegovina, jo, výborně, tady jsme vyhráli. Super. Výborně. Teď přeskočíme sem. Se to začíná okupovat a tím, že okupuje jenom tady Moldávii, která už není Moldávii, ale už to zdědilo Maďarsko. Tak je to v pohodě. Aspoň zatím teda musíme dávat pozor i na manpower, který není jako nekonečno. Já to můžu udělat tedy ještě 6. My tam úplně nechcípali všichni. To můžu udělat takhle. Ono to zrovna vyšlo takhle, no. Tak to je vtipné. A jedeme teda dál. Vidíme, co ten Turek. Já myslím teďka, co si samozřejmě všechno od Turka vzít, jo. Chtěl by to... Čekat, Kostendil... Jo. Nám stačí vzít jednu provincii, která má bulharský nárok, protože Bulharsko má zase naopak nároky na veškerou severní část toho Balkánu. U toho, řekněme, Řecka. Takže jaký máme skóre? 1. 1%, no, kvůli těm fortům, no. Musíme počkat, až padne Konstantinopol a ty ostatní. Což samozřejmě bude ještě notnou dobu trvat. A tohle zvládli teda. Ach jo. Tohle mi úplně nevadí. Dobře, no. Já mám to nerad. 7. Tak bychom potřebovali nějak se tam dostat, ale... minus 57. Tady padly hradby. Dobře. Tak já jim tam asi pomůžu. Nevím totiž, kam pojede těch 40 tisíc odsud potom. Je dost pravděpodobný, že se do Georgiu. Jasný. Tak, no, hora. Tak já tady teda ještě dobiju tohle. Kastýl je OK. No, tohle mě naštve. Jo, oni mají vlastně ještě tady v té severní části. Jo, už to vidím. Na to jsem úplně zapomněl, že oni jak zdědili ty Flandry a to Holandsko nahoře, tak vlastně tam mají teďka to území, který musíme nějak dobít. A, dobře, teďka bychom teda mohli udělat tohle. Se tam všichni posnažili trošičku. Minus 40. Hlavně ta Konstantinopol musí padnout. To je nejdůležitější. Tak, Konstantinopol padla. To je důležitý. A dobře, no.
Tak. Ne, tady ne. Tady. 31%, no vida. Co my ale chceme? Určitě tuhle jednu provinci, aby jsme byli na dostřel toho jeho fortu. Takže to si budu nárokovat já. A jinak zbytek, kde je tohle? Occupied by Venice. Ježišmarja, ona tady ještě vlastně... Jsou tady ty Benátky ještě pořád. Potřebujeme, aby uzavřeli s Benátkama ten mír. Tam mi určitě nestihneme dojet. Trvá 100 let, to je strašné. Tohle určitě potřebuji, aby vzala Byzanc. Já tam nemám jak jet, no. Ale tak aspoň se tam připravím, ale už jedou, ježiš. Tak, Češi konečně zabrali tohle. To znamená, že já chci určitě tohle. Selanik bych jim asi dal taky. V ideálním případě bychom potřebovali, aby padlo to Gelibolu. Ale jestli to bude reálný a realistický, to je otázka. No. OK. Ty to vzdali. Když my nejsme asi schopní to porazit, no. Oni tam mají dobrýho generála a já nejsem asi schopnej to tady dát. A tohle. Minus 118. Puh. Ach jo. Hele, ukončili válku s Benátkama. Což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu ne. Due to changes in our current borders will now have private trade fleets. Jo, jasně, protože my jsme přišli o tu jednu obchodní loď. Takže to jako bohužel... Ne. To zrušíš, pojedeš sem. Co nejrychleji dobít to území pro tu Byzanc. Nakrmit pořádně Byzanc. Tak. Damn it. Taky už to mohlo padnout. Tohle mi úplně nevadí. Tak, dokud bude stát tady, tak je to v pohodě. Tady už jsme konečně na nule. Ježišmarja, rytíři nás ještě raidujou, jo. To je teda fajn. Tohle je taky v pohodě. Potřebujeme dobít opravdu ty forty, no. Tenhle obzvlášť. Ten si myslím, že už padne pod náporem tolika vojáků. Tak. Jasně. Tak, 57%, to mi neříkejte, že už to nevíde.
nevíde. A oni se 7% vyhrajou, ne? No to víš, že jo. A Ičko vždycky vyhraje, no. To je prostě taková poučka. Ach jo. Kdo to vzdal? Braniboři to vzdali. To je v pohodě, ale to jde raguze. Je tam, oni si nemohli vzít nic jiného než takový ty blbosti jako reparace. Že to je zase na druhou stranu docela v pohodě. A já můžu ještě teda tady něco. OK. Takže chceme. Tohle to všechno půjde Byzanc. Byzantium. Taky. A ještě přemýšlím, jestli mu vzít ten Selanik nebo ne. Spíš asi ne. A za chviličku si vysvětlíme, proč. To samý Gelibolu. To proč ne, je, že my mu potřebujeme nechat forty, aby jsme potom v těch fortech nabírali to war score. Takže my když mu necháme ty forty a vezmeme mu nejednak jedna, která to bude i levnější. Když mu pak vyhlásíme válku později, tak chci určitě tohle. Ještě počkáme, až padne teda tohle. Takže když mu necháme ty forty, tak pak budeme mít kde nabrat to war score. Asi úplně nezvládneme. No pojď, aspoň jednou trošku štěstíčka by to chtělo. Ne. No a padlo Georgiu, což je takový prostě standard už. A tady je co? Tady jsou tihle, takže já pojedu sem. To je v pohodě, ale no, zázrak. Jako kdyby to byl teda řek, samozřejmě, že budem v roce 1475 schopný porazit Turka, jo. Takže zase na druhou stranu je to pro nás ohromná výhra, ale ještě chvilku to bude trvat teda, no. Já jsem teda teďka napjatý jak struna, protože to se málo kdy daří takhle porazit někoho silného, jako je Otoman, takže určitě za mě jenom dobře. 7. Tyjo, kdyby se podařilo dostat z toho ty rytíře, jak by to bylo hrozně fajn, ale OK, tohle nás úplně netrápí, to se vyřeší potom. Tady potřebujeme, aby tohle padlo. No, konečně Gelibolu padlo. Tak. To si myslím, že je od Otamana asi všechno, co bych tak chtěl. Jasně. No, 137. Přemýšlím. Osvobodit něco tady by bylo moc fajn. Já ho tady zkusím potrápit. Uvidíme, jestli budeme schopni mu ještě něco sebrat. Protože když osvobodíme ty forty,
Tak, ježiš, já jsem mohl taky dělat tohle, že jo. Když osvobodíme ty forty, tak si myslím, že to bude další příjemný skóre navíc. Ty armády tady za stolik nemá. Otázka samozřejmě je, kde je tady armáda ještě burgundská. Prorazit tady. Tak, tady už by to teda vzali. Ještě nějaký, jo, prachy od nich nechci. Forms Union over Burgundy. A to je asi tak všechno. Francie, military access. Hmm. 13. No to už asi na nic moc nebude, co? Ha. Tak. Tudíž, Burgundy. PUčko z Burgundie je velmi dobré. No, a už nám zbývá teda jenom poslední válka. Vidíte, že ty síly jsou jako dost na naší straně, ale... Jo, on to nevzdává, protože on má ještě médium toho... jak se to řekne, no prostě toho entuziasmu. 24 tisíc, no, kdyby se nám podařilo porazit mu těch 10. Což se ale nepodaří. Ale mohlo by se podařit tohle. Aby zdrhli aspoň. A my tam nestihneme dojet. Určitě vyhrajou před tím, než tam dojedem. To je prostě takový zákon schválnosti, no jasný. OK, no, tak musíme takhle a doufat, že se přidají všichni a zdržet je. Počkat, a když teďka dáme, tady síč probíhá v pohodě, takže já můžu udělat tohle a oni se všichni přidají. Ježíš, já jsem udělal chybu. No, pojďme. No, hurá, konečně. Uf, vyhráli jsme na počet. Takže takhle. Zase rychle zpátky. Uf, tady jsme hráli, takže ty pojedeš sem. Ty, až dojedeš sem, tak se vyřeší. Tak se vyřeší rebelové. Jsme schopni ho porazit. Snad jo. Když ne s tímhle, tak s těma sedmi, co dojedou později, no. Samozřejmě. A tady už veze tohle, jo. Aha. Okay. Jo, to jsou naši. Aha, tak já pojedu do Konstantinopole.
vyřešit tohle. Tohle už začíná vypadat nadějně. No, jenom musíme udržet prostě tuhletu půlku Řecka. Protože on bude nasáčkovaný na této půlce a pojede si osvobodit Konstantinopol a to já potřebuju, aby se všichni, ne všichni ne, když možná jo, Burgundsko akorát jediný tam necháme, kdo je tady poblíž? Bosna, Maďarsko, ne. Tohle je kdo? Češi by se mohli. Bohemia. Mainz, nic. Cili. Byzanc. Bosna. Tak. Teďka co nejvíc té armády koncentrovat do Konstantinopole. A tady kousíček vedle někde. Ježiš, my tam máme postichy. Proč? A, dobře, no. Tohle je blbé. No nic, no, tak asi to budeme muset nechat takhle. Skoro 50%, no. 122, to je prostě málo. To je málo, lidi. No, Vídně, pojedeš taky do Vídně. Jsi na cestě sem. To půjde. Až dojedou všichni ostatní, tak to půjde. Musíme získat nějak čas. Brány potřebují pomoc. Potřebujeme někde získat čas. No, Bosna si tady zadělala na problémy. No, tady vidíte, Otoman bude mít ještě no, 30 tisíc, není zrovna málo. Potřebujeme dojet sem. On když pojede do Konstantinopole, tak je to v pohodě. OK, si klidně napučujeme. Co budeme tady vyhrát? Si děláte srandu, že nás porazí 7000. Oh, rychle. Uf. No, a tady dostaneme teďka čočku, ale já jsem tím získal aspoň čas. Častý druhý armádě, kterou tady mám. Oh, to je hnus. Další prachy. Jo, vidíte, jak ho to hrozně sesypalo, jo. Ještě jako s minimální morálkou a dali jsme mu ještě docela na frak. A tady teďka můžeme všichni jet společně. Tak, 630 tisíc by snad mohlo být schopný něco porazit. Když budeme mít nějakou výhodu, teda aspoň. My ho potřebujeme dostat na low morálku a tím pak budeme mít zaručený, že si můžeme diktovat podmínky. Zároveň jsme teda potřebovali, aby se dobila ta část té Moldávie, aby i Maďarsko pomohlo. Takže teďka už jsme vlastně docela jako schopní tady něco vytvořit. Dobře, si řešíme tady sami. To je zase nevýhoda, jo. To já nechápu proč.
No to bude asi v horách. No, je to na kopcích ještě ke všemu jenom. Jo, je to v hills. Kdyby to bylo mountains, tak to pochopím, ale... Nesmysl prostě, no. No a teď je blbý to, že... Teď je blbý to, že tady je málo armád. Respektive Češi by mohli něco províst. Kombinovaně si myslím, že jsou schopní ty vazalové a subjekty jsou schopní tady něco udělat. A zase nám tím získají ten čas, teda potřebnej. Nekonečný teda s těma Turkama. Ale 100%. Ale s nima jenom 49. A teď je otázka, když máme s nima 100%. Jestli by to šlo naklikat takhle. Šlo. Ale samozřejmě ideální by bylo mít to... Tyjo, tak tady to je masakr. Uf. Ta Raguza to vlastně vzdává a... Já to plně chápu. Já sem potřebuji dostat ty vojáky co nejrychleji ještě. Potřebujeme to skóre proti tomu Turkovi, no. Tak, tady to teda vyšlo. Turek skoro přišel o veškerou armádu už. A na nás je samozřejmě teďka ještě dobít ten zbytek, co jde. Tím navýšit to skóre s Turkem. Dukáty korupce... ne. Tak. Hodně. Ty jdeš... Byzanc. Ty jdeš mně. Tady nic. Selanik mu necháme, Gelibolu mu necháme. Potřebujeme ještě v rychlosti dobít tyhle dvě provincie. To znamená totiž taky nějaký skóre proti nim. A moje vlastní teda domácí armáda se vrátí zpátky. 51%. Ne. Jestli už bude konečně na lou nebo ne. Bylo by to samozřejmě velmi příjemné, ale... Otázka je, jestli to tak bude. Nechce se mi platit už tyhle ty žoldáky. Co už tady máme teďka svý subjekty. Tak to samý platí i pro tyhle žoldáky. Nechám si svoji vlastní armádu, aspoň prozatím. A zkusíme teda s nima uzavřít, co bude. Tak. Chceme tohle. Minus 110. Proč? Proč je to tak strašně drahý, tyjo? Počkej, on asi není. Ale je na low. Nechápu, proč to nechce vzít. Jo, 13, 12, 4, takže kdybychom mu nechali tohle a vzali místo toho třeba tohle. Minus 98, ok, tak ne. Takhle. Minus 83, stěláte srandu. Takhle by to šlo teda. No. Tak asi to je taková jako největší výhra, co jsme tady mohli asi dosáhnout, no. Je blbý, že my nepřeskočíme na tu druhou stranu.
A vojáci už na to nejsou. Máme Call for Peace. Takže musíme uzavřít ten mír. My jsme to vzali. 17 kousíček, no. Ally in war minus 10, to by stejně nepomohlo. Ty nic. Takže asi takhle hold, no. No, to je to hlavně tím, že to bylo proti té Raguze. Takže to s Otomanem uzavřeme takhle. A Raguzu v ideálním případě bychom... Raguzu bychom v ideálním případě vzali asi už full anekt. Asi nikdo další nároky nemá, my tam máme ten permanentní claim, takže my to hodíme takhle. A bude to teda full anekt. Koalice, jasně, to nás netrápí a nic dalšího tady není, tak. Uf. Okay. Tak a zároveň se pro gamer move vypustíme Bulharsko a nakrmíme pak v další válce Bulharsko. Teďka si teda potřebujeme vrátit armádu a teď já právě nevím, jestli jsme to udělali správně, jo. Potřebujeme ještě Salzburg a Augsburg. No. Takže bych to viděl asi takhle. Jak je na tom Cili? Cili je ještě daleko od toho, aby jsme ji mohli anektovat. No, to Češi vyřeší, to je dobře. Tak, Bosna. Bosna je vlastně vazal, takže Bosnu bychom mohli anektovat. Jo. Bosnu anektujeme, protože Bosna už na nic jiného nemá nárok. Jo, já jsem zapomněl. No nic, no. Musíte se smířit s tím, že nemůžete mít všechno. A... Šířku boje my máme... A tady 22, takže to chce mít 22 vojáků vepředu. To znamená 22-4 by bylo ideální mít to rozdělený. 22-3-4. Select army a pojedete, třeba sem, tady je. A tohle pak musíme ještě doplnit, samozřejmě až na to budou peníze. Teďka to s těma penězma je trošku na štíru, no. Possible succession war, jo. We will join a union with Provence, unless we contest it. Succession war over France. To půjde.
To půjde. Saluco, Provence, Francie. To není tak strašný, si myslím. Já se budu soustředit asi na ty menší věci. Jestli to chápu dobře, tak to znamená French Succession War. To znamená, jestli to tady necháme. Já teďka musím být opatrný v tom, kam poslat ty armády. Nebo neposlat. Poslal asi sem. Když dobijeme co nejrychleji takový ty menší státečky jako Lorraine a Janov. Janov, tak to bude v pohodě. Francie má sice dost, ale by nemělo být tak strašný. Právě blbý, že my nemáme absolutně manpower. To je takové nepříjemné trošku. Nicméně Unionuit France, fakt že jo. Tohle jediný my potřebujeme. To jsem schválně teda zvědavý, jestli to vyjde. No, teď půjde hlavně o ten náš swarm, kde my fakt potřebujeme, aby... No, to bych měl spíš vyměnit. My potřebujeme doplnit tu manpower a potřebujeme vsadit na sílu těch našich spojenců. Proč jsou Češi zasekaný tady? Se mi trochu nelíbí, ale... OK. Maďaři taky jsou tady jako u sebe. Proč nám nejdou pomoc, sakra? Hungarist 68... To je to trochu nepříjemné. Tohle se natáhne na hodně dlouho, přátelé. Takže já to asi nechám takhle. Necháme si to na příští díl, protože já se obávám, že tohle bude mít třeba další hoďku a půl. Takže vás nechci úplně sedřít. Ale doufejme všichni, že to vyjde tak, jak si přejeme, protože pokud jo, tak to bude fakt skvělý. Nemyslím si, že bychom na tom byli výrazně špatně. Problém je trošičku v tom, že prostě potřebujeme doplnit spoustu vojáků. Já ještě kouknu, bohužel nemám ani profesionalizaci. Když tu bychom asi nabrali ještě. Takhle bych mohl doplnit vojáky. Mám teďka spoustu generálů, což se tak jako občas stane, když nabíráte těch vojáků tolik, teda generálů tolik, ale 6-2-1, tak ty dostaneš tohodle.
A jinak... Ty můžeš dostat kopačky. A zbytek je nám jedno, tak. Takže v tomhle stavu bychom to nechali do příště. A budeme trošičku doufat teda, že se tady nějak vyřeší ty vztahy. Nějak úplně nechápu, proč Češi zůstali tady. Je to asi tím, že nemají přístup přes Maďarsko. Nevím úplně, ale byl bych rád, kdyby mi pomohli, včetně Maďarska, protože s těma menšíma zeměma, kterými tady pomáhají, to bude sakramensky těžký, vzhledem k tomu, že mají asi vojenskou výhodu oproti nám, takže tam bude potřeba asi takhle trošku to změnit. No. Tak a to už je opravdu všechno, co jsem chtěl teďka naklikat. Budeme teda čekat do příště, jak se to tady vyvine. Já vám každopádně děkuju za všechny komentáře. Jsem rád, že jste nadšený z toho, že vzniká další série. Já doufám, že se ta série povede. Zatím k tomu máme relativně dobře nakročeno. A uvidíme, kam to teda dotáhneme v příštím díle a v těch dalších. Takže se pro tento tak... Pro tentokrát mějte krásně a mě nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek víkendu, týdne, dne nebo dobrou noc, dobrou chuť, záleží na tom, kde se díváte. Tak se mějte hezky a ahoj.